Podzim velice úspěšný Liberec. Ten byl také podporován svými věrnými fanoušky. V 18. minutě odcentroval Jinoch a Josef Obajd jim dal první branku utkání. 0-1. Domácí hráči byli šokováni. A to ještě nevěděl Obajd s Jinochem, že to bude především jejich zápas. V 28. minutě se dopustil hrubé chyby rozhodčí Ulrich. Hodul totiž vypíchl čistě míč Janáčkovi. Rozhodčí odpískal faul a dokonce Hodula vyloučil. Hrubá chyba hlavního rozhodčího a nebyla jediná. Ve druhé půli padala jedna branka za druhou. Hned po hvězdu se dostal k míči opět Obajdin a poděbradský rodák ukázal, jak je vynikajícím fotbalistou. Přes zkušeného Vígora tak poprošel a dává druhý gol Liberce 0-2. V 54. minutě si míč chytře vyměnila dvojice Jinoch Obajdin a Josef Obajdin dává hat-trick 0-3. V 61. minutě se zrodil další break Liberce. Jinoch posílá dopředu Hřídele a fotbalista ze severu Čech je hrubě sražen golmanem Beranem. Nejenže rozhodčí Ulrich penaltu neodpískal, ale ještě k překvapení všech vyloučil Hřídele za simulování. A tady bych ocenil, jak disciplinovaně šokovaný Hřídel po žluté a posléze červené kartě odchází do kabiny. Co dodat? Ještě jednou se podívejme na celou situaci. Hříbel je sám v pokutovém území a Beran mu zasahuje holení kost. Po takovýchto faulech, pokud je rozhodčí neodpíská, nemá v první lize co pohledávat. V 66. minutě krásně přiklepl Ješeta Haškovi, ten poslal kupředu Jinocha a ten se konečně dočkal 0-4. V 84. minutě přihrál Martin Hezký ideálně Obajdinovi a ten dal svou čtvrtou branku. Benešov, Liberec, Tejo 0-5 a fotbalisté ze severu Čech potvrdili stále vysokou formu. Dneska po dlouhé době vybuchla vlastně ta obranná řada, kdy vlastně jsme nezachytávali rychlý protiútoky soupeře, kdy jsme na ně byli připravený. Bohužel, nastalo se to a porážku potmínání jen smaže. Svěřenci trenéra Petr Žili tedy v tabulce stále stoupají a jejich skvělé publikum to umí ocenit, i když se nehraje právě pod ještěrem, ale třeba u konopiště.